There's a job there. There's a job there. There's a job there. Jo, takže čaute, vítejte u mého dalšího vloga. A dneska tady ten vlog bude další Q&A. Kvena. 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 Maka, maka, kvena. Jo, takže je tady další kvena. Q&A. No, takže začneme tím, že... Začneme těma otázkama už. To je jedno. Promiňte, ale vy kopírujete všechny, co to Q&A už udělali. Cože? No ano, oni už hodně youtuberů už udělali. Hele. Au. To řeknu mamě. No, to je jedno, jinak. Začneme první. Hraješ nějaké hry? Takže čaute! Vidíte u mého prvního let's playe a jak vidíte, tak hraju tuhle tu hru. Počkej, čadloši se nehybíte. Jak vidíte, tak právě teď jsem šel nahoru a stačí už jenom jít. Raz, dva, tři a vyhrál jsem! Čadloši to trapný! Terasismus. Další otázka. Co to pohlo? Jak vás napaslo točit tato videa? No, napadlo nás to takhle, že... Prostě jsme se nudili, tak já jsem napsal Radkovi na Facebook. Hele, mám nápad, co takhle si udělat YouTube channel a... Tam budeme dělat vlogy a videa. On napsal jako, že jo, pecka, tak jsme začali dělat videa a takhle nám to prostě napadlo. Já vím, není to zase jako dobrý, byly jako úplně nejlepší story, ale někdo to muselo začít. Další otázka! You're insecure. Don't know what for, you're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up, being the way that you are, it's enough. Další otázka. Co je tvůj sen? No, můj sen, a vždycky bude, je... Být zpěvák, nebo herec, tanečník, prostě být něco velkýho. Víš? Jo. Já chci být jako Michal Dan. Další otázka. Proč neděláte videa? No, tak my netočíme videa, protože ty videa točíme. Jestli to chápete. Ne, já to taky nechápu. Co to je za otázku, proč netočíte videa? Ale, no dobře, no. Kdyby něco... Tak tady to zakončíme, protože další otázky už fakt na ně nemám náladu. Nedělal jsem srandu, mám na ně náladu, ale to je na dnešek všechno. A to byste to ale úplně neumíte takhle udělat. No. Neumí. Tak počkej. Vy to neumíte, to jste jako... No, takhle, neumíte, prostě, ach. No, ty to umíte, hlavně, že na začátku jsem vám spotřeboval, abyste to udělali, ty to neumíte.